jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pán s vámi. Bratři a sestry, Bůh, který nám dal podíl na své nesmírné lásce, poslal své slovo mezi nás, abychom tak poznali jeho lásku. Kristus Ježíš se stal člověkem, ukázal nám milosrdnou tvář svého Otce a přinesl nám ujištění o usmíření. Dnes slavíme s celou církví neděli Božího slova. Otevřeme svá srdce Božímu působení v Písmu svatém, ať objevíme smysl svého života ve světle slova, které se stalo tělem. Nejprve však prosme Pána za odpuštění hříchů, abychom důstojně přijali jeho slovo a slavili Eucharistii. Věčné slovo stal se s člověkem a svým slovem si uzdravoval a odpouštěl. Pane, smiluj se nad námi. Pane, smiluj se. Svým slovem nás stále voláš k obrácení a následování. Kriste, smiluj se nad námi. Tvé slovo mocí ducha proměňuje lidská srdce. Pane, smiluj se nad námi. Pane, smiluj se nad námi. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože. Odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen. Sláva nám Jisuste Bohu a na zemi Bohu tvoj lidem dobré bude. Chválíme tě, velebíme tě, kláníme se ti, oslavujeme. Vzdáváme ti díky pro tvou velikou slávu. Pane a Bože, nebeský králi, Bože Otče všemohoucí, Pane jednorozený Synu, Ježíši Kriste, Pane a Bože, Beránku Boží, Synu Otce, ty, který snímáš hříchy světa, smiluj se nad námi. Ty, který snímáš hříchy světa, přijmi naše prosby. Ty, který sedíš po pravici Otce, smiluj se nad námi. Neboť ty jediný jsi svatý, ty jediný jsi Pán, ty jediný jsi svrchovaný, Ježíš. Modleme se. Všemohoucí věčný Bože, veď nás, ať žijeme podle tvé vůle, abychom zůstávali stále spojeni s tvým milovaným Synem a přinášeli hojný užitek skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Čtení z knihy proroka Izajáše. V
první době ponížil Hospodin zemi Zabulon a území Neftali. V poslední době však oslaví mořskou cestu, kraj za Jordánem, Galileu pohanu. Lid, který chodil ve tmě, vidí veliké světlo. Obyvatelům temné země vzchází světlo. Dáváš mnoho jásotu, zvětšuješ radost, veselí se před tebou, jako se jásá o žních, jako plesají ti, kdo se dělí o kořist. Neboť ho, kterého tížilo, hůl na jeho šíji a bodec jeho otrokáře, si zlomil jako za midianských dnů. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Hospodin je mé světlo a má spása. Hospodin je mé světlo a má spása, koho bych se bál. Hospodin je záštita mého života, před kým bych se třásl. Směl přebývat v Hospodinově domě po všechny dny svého života, abych požíval Hospodinovi něhy a patřil na jeho svatého apoštola Pavla Korinťanů. Napomínám vás, bratři, jménem našeho Pána Ježíše Krista. Buďte všichni zajedno a ať nejsou mezi vámi roztržky. Stejně usuzujte a stejně smýšlejte. Lidé z Chlojina domu mi totiž o vás oznámili, moji bratři, že se mezi sebou hádáte. Mluvím o tom, že každý z vás říká něco jiného. Já držím s Pavlem, já zas s Apolem a já s Petrem, já s Kristem. Je Kristus rozdělen? Co pak byl za vás ukřižován Pavel? Nebo jste byli ve jménu Pavla pokřtěni? Neposlal mě totiž Kristus křtít, ale kázat radostnou zvěst, a to ne nějakou slovní moudrostí, aby Kristův kříž nebyl zbaven působivosti. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
čisté vody. Slova svatého evangelia podle Matouše. Sláva tobě, Pane. Když Ježíš uslyšel, že byl Jan Křtitel uvězněn, odebral se do Galileje, opustil Nazaret, šel a usadil se v Kafarnau při moři v území Zabulonově a Neftalimově, aby se naplnilo, co bylo řečeno ústy proroka Izajáše. Země Zabulonova a země Neftalimova u moře za Jordánem, Galilea pohanská, lid, který žil v temnotě, uviděl veliké světlo. Světlo vzešlo těm, kdo sídlili v krajině a ve stínu smrti. A od té doby začal Ježíš hlásat: obraťte se, neboť se přiblížilo nebeské království. Když se ubíral podél Galilejského moře, uviděl dva bratry, Šimona zvaného Petr a jeho bratra Ondřeje, jak vrhají síť do moře. Byli totiž rybáři. Řekl jim: pojďte za mnou a udělám z vás rybáře lidí. Oni hned nechali sítě a následovali ho. A jak šel odtamtud dál, uviděl jiné dva bratry, Zebedeova syna Jakuba a jeho bratra Jana, jak na lodi se svým otcem Zebedem spravují sítě, a povolal je. Oni hned nechali loď i otce a následovali ho. Ježíš pak chodil po celé Galileji, učil v jejich synagogách, hlásal evangelium o Božím království a uzdravoval mezi lidem každou nemoc a každou chorobu. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Bratři a sestry, dnes jsme slyšeli dvakrát citovaný jeden verš nebo dva verše z Izajášova proroctví. Bylo to v prvním čtení a Matouš potom tentýž úryvek zapracoval do svého evangelia a slyšeli jsme ho už jasně vstažený na Krista jako interpretace Izajáš tehdy, a zřejmě ten úryvek vzniká někdy koncem 8. století před Kristem, tehdy mluví už o Kristu. Galilea pohanská, lidem, kteří chodí v temně, vzešlo světlo, lidem temné země vzchází světlo. V tom úryvku v prvním čtení jsme slyšeli, nebo nám Izajáš vykreslil jakési čtyři obrazy o tom též, o spáse, o záchraně, o zákroku Boha ve prospěch lidí. Zřejmě ten úryvek vznikal v době takzvané asyrské krize, kdy Asyřané útočili a bohužel úspěšně útočili na sever zaslíbené země, na severní království, které také nakonec zničili a dobili. A protože tam ten kult už potom nebyl tak čistý, tak právě ten okrsek dostal tu přezdívku Galilea pohanská. Ty čtyři obrazy byly, vlastně hovoří o tom též, jak můžu já vnímat a v co mohu doufat, když se řekne slovo spása. Protože i my se v životě dostáváme do různých situací, kdy voláme k Pánu Bohu o pomoc a je dobré, abychom ten pojem spásy neměli jenom jako jakési konečné řešení, jenom jakýsi teoretický pojem o tom, že nakonec Bůh všechno uvede do pořádku, ale on nám vychází vstříc během celého našeho života. A ty čtyři obrazy v těch různých podobách, ale vždy ve stejné potřebě Boží pomoci, můžeme zažívat každý den.
První obraz, obraz ponížení. Druhý obraz je obraz temnoty. Třetí obraz, ten je obrazem otrokářského, nebo ten poslední, kdy se člověk cítí zotročený, kdy je připodobněný k tažnému dobytku. A ten třetí obraz, souhlasím podívat, je obraz smutku. Obraz smutku, kdy mi nějak dojde životní radost. A obraz spásy na tyto situace reaguje. Obraz ponížení, ten je vztažen právě k těm poníženým zemím. Dřív vás Bůh ponížil. V té následující nebo poslední době vás oslaví. Lidu, který kráčí v temnotě, kterému schází světlo, toto světlo začne scházet. Bůh přicházející jako světlo našeho života prosvítí temnoty, zasvítí do všech těch bezradností, kdy tápeme a zdá se nám, že světlo nikde nevidíme. Třetí obraz, obraz asi pro nás nejpřitažlivější a paradoxně jsem si ho nebyl schopen uvědomit, je právě ten obraz radosti, po které tolik toužíme. A tady je to jako když se na konci žní slaví, jako když se rozděluje kořist, tak vzejde radost ve vašem srdci. Řekněme jakýsi zápal, znovu mám pro co žít. A ten poslední, cítíš se zotročený, cítíš se jako hnaný dobytek, pak to krásně popsal, sejme, rozláme, jo, zlomí hůl, kterou ten otrokář pobízí, bodec, kterým bodá. Bůh to rozláme, osvobodí tě. Izajáš, tento celý úryvek směřuje, my už jsme ho neslyšeli celý, ale známe ho velmi dobře z doby vánoční, protože celý tento prorocký výrok nakonec je zakončen tím známým zvoláním, dítě se nám narodilo, syn je nám dán, on se stane králem, pastýřem, knězem. Je to zaslíbení, které slýcháme v době vánoční. My jsme ho dnes dostali zařazený právě kvůli té části o světle, protože ta oslovila Matouše a vztahuje toto místo tak jako celá první generace křesťanů na Krista. Toto je mesiášský úryvek. Tolik pro ně Ježíš znamenal a chtěli mu rozumět. Izajášovi obecně říkáme starozákonní evangelista, jako by tušil postavu mesiáše a velmi přesně ji popíše. Proroci byl zajímavý fenomén, který Bůh vzbudil v Izraeli a jejich poslání tkvělo v moci slova. Oni měli slovem sloužit člověku, který buď chodil v temnotě, nebo si nevěděl rady, cítil se být ponížený, scházela mu rozhodně radost, cítil se být zotročený. Ale aby prorok mohl mít tu moc služby slovem, bylo třeba, aby jim člověk uvěřil. Oni mohli pouze hovořit. Hovořili pravdu. A ti, kteří uvěřili pravdě, kteří hledali pravdu, kteří jim naslouchali, najednou z jejich slov dokázali čerpat naději, světlo. Dokázali díky slovu proroka měnit svůj život a najednou, světe div se, naplňuje se to, co Bůh zaslíbil. Najednou mi to světlo vzchází. Stačilo zachovat se podle proroka a mně přichází světlo, radost, necítím se být otrokem, zažívám svobodu v Bohu. Bratři a sestry, pokud dnes slavíme neděli Božího slova, máme si uvědomit, že slovo Boží je skutečně ohromným darem Božím, ale není automatické. Máme ohromné štěstí, že víme, že náš Bůh není mlčenlivý. My si nemůžeme Boha vykreslovat, jak by se nám líbil. Bůh je, je Boží myšlení, jsou Boží pravidla, jsou Boží zásady,
je jasná hranice mezi dobrým a zlým, mezi pravdou a lží. A náš Bůh nemlčel, promluvil. A my máme garantované slovo Boží. Věříme, že slovo Boží, Bible, je všemohoucím Bohem garantované. Je tam vše, co Bůh chtěl co člověku sdělit, a je tam jenom to, co Bůh chtěl člověku sdělit. Bez přimíšení lži. Věříme, že Bůh dokázal ochránit to, čemu říkáme Bible, před ztrátou textů, které by tam chtěl mít a člověk je někde zašantročí a ztratí. Dokázal uchránit ten text od všeho, co nechtěl, aby nás mátlo. Proto má Bible takovou jakost a ryzost. Opíráme tuto víru o víru všemohoucího Boha, který nad tímto darem celou dobu bděl a pořád bdí. Aby ovšem slovo Boží pro nás tímto darem bylo mocným slovem, musíme se zachovat podobně jako ti Izraelité vůči prorokům. Musíme mu uvěřit. Musí se to slovo stát mým slovem. My Češi se dost odvoláme na cyrilometodějskou tradici. Dost se chlubíme, že jsme jako jeden z prvních národů měli Bibli ve srozumitelném jazyce. Pořád to meleme dokola. Na začátku každého července znovu a znovu opěvujeme ty, kteří nám jazykem rodným Božím chválu pěli. No ale to znamená závazek. Pokud patří mezi ty národy, kteří tak dlouho mají tradici Bible ve svém jazyce, pak to musí být moje Bible. Pak se nemám na co vymluvit, Bože, já jsem tomu nerozuměl. Mám svou Bibli, nebo možná lépe řečeno, mám Bibli za svou, stala se opravdu mým textem života. Můžu říct Bohu, Bože, děkuji ti za dar slova, stalo se mým slovem života. Když manželé Hánovi, bývalí presbyteriánští kazatelé, píšou svůj bestseller, svoji známou knihu Naše cesta do katolické církve, tak tam ke konci píšou velkou výzvu ke všem katolíkům. Nemyslete si, a je to hezké, že zrovna neděli Božího slova slavíme uprostřed týdne modliteb za sjednocení křesťanů. Nemyslete si, že protestanti mají nějaký klíč, nějaký fígl, jak znát Bibli snadno a rychle. Oni ji prostě čtou, oni ji věří, oni se ji učí z paměti a snaží se podle ní žít. Proto protestanté tak dobře Bibli znají. Já bych jako katolík měl zvolit úplně stejný přístup, protože jinak Bibli znát nebudu. Musím ji uvěřit, musím ji číst, musím ji vzít za svou. Jak píše apoštol Pavel Timoteovi, hlásej slovo, ať je to vhod nebo nevhod. Povzbuzuj, usvědčuj, vyučuj. To všechno se v Biblii dočtu a to všechno v životě potřebuju. Poučení, povzbuzení i usvědčení. Ať je mi to vhod nebo vhod. To je slovo Boží. Mám víru v to, že Bůh ke mně chce promlouvat skrze slovo Boží. Čtu slovo Boží, abych je znal a znám-li ho. Prosím taky Pána o srdce upřímně toužící, Bože, chci podle poznaného žít. Dej mi k tomu sílu a dej mi opravdovost, když to nedělám. Ať to považuji opravdu za špatné. Dnešní den, bratři a sestry, máme požehnat všem těm, kteří se rozhodli službě Božího slova taky sloužit veřejně. Všem lektorům, zpěvákům, katechetům. Tak já teď poprosím, nakolik jste tady, kdo sloužíte slovu, čtenáři, učitelé, zpěváci, pojďte sem k nám dopředu. Páter Mikuláš říkal, že o tom to víte, tak snad se někdo najde.
Samozřejmě týká se to každého, kdo by taky chtěl takto začít sloužit. Jde o požehnání. Pane, chci stát ve službě slova. Za to, že v tajemném plánu tvého milosrdenství se tvé věčné slovo stalo člověkem a přebývalo mezi námi, abychom byli vysvobozeni z otroctví hříchu. Po svém zmrtvých vstání, předtím, než vystoupil k Otci, poslal tvůj syn apoštoly do všech končin světa, aby hlásali národům evangelium života. Zhlédni, prosíme Bože, milostivě také na tyto své služebníky a služebnice, kterým žehnáme k četbě a zpěvu tvého slova v našem shromáždění. Přispěj jim na pomoc, ať Božímu slovu sami naslouchají, přijímají ho a uchovávají ve svém srdci. Ať je Boží slovo proniká a stále více v nich roste, aby podle něho věrně žili. Vlij do jejich srdcí svého svatého ducha, ať všichni, kdo jim budou naslouchat, získávají k tvému slovu něžnou náklonost a inspirování tvým slovem, ať tě chválí za dary tvé lásky. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Vyznejme, bratři a sestry, nyní svoji víru. Věřím v jednoho Boha, Otce všemohoucího, Stvořitele nebe i země, všeho viditelného i neviditelného. Věřím v jednoho Pána, Ježíše Krista, jednorozeného Syna Božího, který se zrodil z Otce přede všemi věky. Bůh z Boha, světlo ze světla, pravý Bůh z pravého Boha, zrozený, nestvořený, jedné podstaty s Otcem, skrze něho všechno je stvořeno. On pro nás lidi a pro naši spásu sestoupil z nebe. Skrze byl za nás ukřižován. Za dnů Poncia Piláta byl umučen a pohřben. Třetího dne vstál z mrtvých podle písma. Vstoupil do nebe. Sedí po pravici Otce,
a znovu přijde ve slávě soudit živé i mrtvé a jeho království bude bez konce. Věřím v Ducha Svatého, Pána a dárce života, který z Otce i Syna vychází. S Otcem i Synem je zároveň uctíván a oslavován a mluvil ústy proroků. Věřím v jednu svatou, všeobecnou, apoštolskou církev. Vyznávám jeden křest na odpuštění hříchů. Očekávám vzkříšení mrtvých a život budoucího věku. Amen. Milovaní, obraťme se nyní k našemu Bohu a přednesme mu své prosby. Prosme za biskupy, kněze a jáhny, aby slovy i skutky hlásali Kristovo evangelium a sami podle něj žili. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za představitelů obcí a státu, aby jednali moudře a spravedlivě. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za naše farní společenství, abychom stále více rozuměli písmu a plněji z něho žili. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za nemocné a trpící, aby jim četba Bible přinášela pokoj a naději. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za ty, kdo nevěří v Boha, aby zaslechli jeho slovo a obrátili se. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za sebe navzájem, abychom byli včetně písma vytrvalí a čerpali z něj sílu pro každý den. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme Pána taky za ukončení války na Ukrajině, prosme o naději a světlo pro lid Ukrajiny. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme všemohoucího Boha také o dar Ducha Svatého pro nadcházející druhé kolo prezidentských voleb a prosme už nyní za našeho budoucího prezidenta. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za toto farní společenství, za niž je obětována tato vše svatá. Prosíme tě, vyslyš nás. Vyslyš nás, všemohoucí Bože, skrze Krista, našeho Pána. Amen.
Modlete se, bratři a sestry, aby se má i vaše oběť zalíbila Bohu Otci Všemohoucímu. A ti přijme ke své slávě a k spáse světa. Přijmi, Bože, naše dary a posvěť je, ať se nám stanou zdrojem posily na cestě k věčné spáse, skrze Krista našeho Pána. Pán s vámi, vzhůru srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. Důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, neboť v tom poznáváme tvou velikou slávu, že se tvá božská moc ukázala skrze lidskou bezmocnost. Vždyť tvůj syn, náš Pán Ježíš Kristus, se vydal na pospas smrti a nás smrti vydané ze smrti zachránil. Skrze něho andělé chválí tvé jméno, hledí na tvou tvář a ustavičně se radují. Také my se připojujeme k jejich chvalospěvu, vyznáváme tě a voláme. Co jsi stvořil, neboť skrze svého syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého všemu dáváš život a všechno posvěcuješ a ustavičně si zhromažduješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni. Toto je moje tělo, které se za vás vydává. Večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učeníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku.
tajemství víry. Spasitelné smrti tvého syna i jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díků vzdání, tuto oběť živou a svatou. Zhlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými. S nejsvětější Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a slavnými učeními, s našimi svatými otci Augustinem a Norbertem a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej Bože celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevní ji ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Františka, našeho biskupa Jana, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a svůj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splň naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věru. Podle Spasitelova příkazu a podle jeho božského učení odvažujeme se modlit. Otče náš, jenž jsi na nebesí, posvěť se jménu tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim vinníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve.
a podle své vůle ti naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužený si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena.
Modleme se. Všemohoucí Bože, ty nás živíš tělem a krví svého syna, aby rostla naše účast na tvém životě. Dej, ať z tohoto svátostného pokrmu čerpáme stále novou sílu. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Bratři a sestry, dnes slavíme třetí neděli v mezidobí. Neděli Božího slova. V úterý bude památka svatého Františka Saleského, biskupa a učitele církve. Ve středu svátek obrácení svatého Pavla apoštola. V ten den končí týden modlitem za jednotu křesťanských církví. Ve čtvrtek je památka svatých Timoteje a Tita, biskupů. V pátek bude nezávazná památka svaté Anděly Meričiové, panny, zakladatelky řádu sester Voršilek. A v sobotu oslavíme památku svatého Tomáše Akvinského, kněze a učitele církve. Příští neděle bude čtvrtá v mezidobí. V naší farnosti, bude-li zájem, proběhne opět příprava k přijetí svátosti biřmování. Zájemci se prosím hlaste u některého z kněží nebo v zákristii. Děkujeme všem, kdo se jakkoliv zapojují do služby slova Božího, lektorům, zpěvákům, účastníkům biblických hodin, katechetům či jakkoliv jinak. Pokud byste chtěli i finančně přispět na biblický apoštolát, vzadu v kostele najdete složenky. Připomínám také možnost zapojení se do biblických hodin každou druhou středu, jednou za 14 dnů, ve středu po mši svaté, to je v 19 hodin, ve farní klubovně, kdokoliv je srdečně zván, aby se připojil. Z iniciativy pana arcibiskupa Jana Graubnera vzniká v naší arcidiecezi eucharistické společenství nazvané Eucharistická hodina, do kterého se můžete přihlásit. Toto společenství je organizačně svěřeno nám premonstrátu na Strahově i vzhledem k odkazu našeho svatého otce Norberta, jehož úcta k Eucharistii byla známá a monstrance je jeho typickým atributem. Členové tohoto společenství Eucharistické hodinky mají alespoň jednou měsíčně půl hodiny adorovat Eucharistii, což se u nás děje každý čtvrtek po mši svaté, tam je možno to uskutečňovat. Bude za ně také pravidelně sloužená mše svatá vždy první čtvrtek v měsíci. Bližší informace jsou na webu farnosti, případně se obraťte na pátera Mikuláše. Vzadu si můžete rozebrat dopis pana arcibiskupa, kde je vysvětleno, o co se jedná. Prosím, pamatujte i nadále ve svých modlitbách na jednotu křesťanů a také na druhé kolo prezidentských voleb. Dopředu oznamujeme, že v neděli 5. února bude večerní mše svatá posunutá na 19 hodin. Budou ji slavit biskupové z celé Evropy a zúčastní se delegáti evropských biskupských konferencí v rámci setkání o synodalitě. Při mši svaté se také pomodlíme nešpory, čili 5. února bude večerní mše svatá až v 19 hodin. Věřit, že Boží slovo je dar Boží, znát slovo Boží, čili pravidelně ho číst, a zaměřit své kroky podle toho, co se tam potom dočtu. Kéž nás dnešní liturgie k těmto krokům povzbudí a dá nám odhodlání. Přijměte požehnání, přání krásného týdne. Pán s vámi, požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn, i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně, Bohu díky.
Ipso custodiente tue aris, per Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maneat semper nostrum.